Zdravím Kuke Family a vítám vás u dalšího dílu po delší době ze série FNAF v Minecraftu. Já vím, že jste se na tuto sérii neskutečně opět těšili a psali jste si o ní jako diví, takže pojďte mi tu ukázat váš zájem a dejme tady společně 5000 lajků. Teďka hnedka běž dolů po to video ten like rozdrť a nádherně zmodré a já věřím, že to společně dáte, když budete sdílet tady tohle video všem svým kamarádům, aspoň jednomu na Instagramu či Facebooku nebo kdekoliv jinde, ale společně to každopádně tak či onak zvládneme. Já to nebudu nějak moc zdržovat, když jsi tady nový, tak se určitě přidáš odběru, aktivuj si zvoneček a ti neunikne žádné nové video, případně si pořizuj merch, tady máš dole v popisku, pojď mě chceš nějak více podpořit a jestli mě chceš doopravdy ještě víc podpořit, tak si pořiď členství a tím pádem získáš různé výhody na tomto kanále. Třeba, že uvidíš nějaké videa i o den dřív před ostatními. Taky napište dole do komentářů, zda chcete další díl. Tak jo, to je všechno pro úvod a už jde si video. Why didn't you trust me? I thought you liked me. We need you so that we can leave you. Pomoc, ikona, a ta, a kde to, sakra, moje ruka, co se s tím, sakra, kde to, sakra, jsem, halo, au, halo, prosím, sakra, to je nějaký elektrický plot, kde to, sakra, jsem, Kripplkára, nechce, ne, o tom víme, s Ikonem, že už to není vůbec dobrý. Že v tom jsou nějaký ty protilátky, které povídaně fungují. Tady nějaký řetazí. Pane bože, co to? Defibrátor, nějaký lek. Pane bože, že to sakra můžu, to je nějaký někde v podzemí. Nějaká nemocnice úplně. Skalpel, co mi to je sakra? To byl Enhard. Neříkej, že jsem v jeho doupěti. Reklamní přestávka. Tum turudum. Turum tum tum turum. Dovolte mi v krátkosti představit vám kladovou platformu Boosteroid. Pokud je váš počítač na úrovni staré znílé brambory a neutáhne nějaký průměrné anebo i novější hry, tak toto je právě pro vás. Jednoduše o stránku, která vám za menší měsíční poplatek dopřeje jejich kvalitní a silné servery, které jsou dostupné mimochodem i v Česku a na Slovensku, a díky tomu nemusíte mít žádný silný počítač. A to je přesně ten důvod, proč jediné, co ty potřebuješ mít, je silný internet. Pokud tě to nějak zaujalo, dole v popisku máš veškeré potřebné informace, tak se určitě mrkni. To, ne, že, co já si pamatuju, že já si poslední, co si pamatuju, je, že jenom jsem šel se, že já jsem hlídal ikona, jak ten vysvobodil ataka, a najednou černo, neříkej, že jsem tím pádem dostal a je? Ne, to nemyslím, že máš, ten těma nemusí být, je, musím ho to nějak dostat, a s tou rukou asi moc těžko, já se sakra musím dostat, ale odsud já nějak nejdřív, jak sakra, přesto se nedostan, hele, pokud si pamatuju ze střední správně, tak narušená oblast se dá jednoduše rozkop. Počkej, je tady něco jiného, něco, co bych mohl použít, nebo musím použít vlastní tělo. Je tady spíš něco jiného, co bych mohl rozkopnout, nebo použít, asi ne. No jenom, když se prostě vlastně nedostanu, hele, tady jsou nějaké klíče, tak ty jako radši vezmu, bych řekl. Ale zbytek, ok, tak jo, musím jít asi co nejblíž a... Ano. Sakra. Sorry, borci, že jste to nenašli dřív jak já. Rychle, protože odsud kam to sakra vede. Snad je to jediná cesta odsud a nevyvoní, že to zase není nějaký jeho účely nehárný. Kam jsem se to sakra dostal? Proč co je tam láva? To je typa hele, ne? A jo,
já jsem to bez zapomněl, že to nemá říkat. Sakra, to, proč je tady takový čert, to je jako nějaká temnota nebo něco, co sakra? Já si připomínám jak ve snu, to nemyslíš vážně. Ty kráso. Tak tady asi nebudu, já nějaká čestka, to asi nic zvláštního tady. To je taky nic, tam byla ještě nějaká. Jsem zvědavý, co tady jako sakra najdu. Hele, vraždil. No já jsem se to, to by samozřejmě nebylo naše sedy, kdyby když našel páč, to tady se jmenuje vraždidlo, to nechápu, a proč to byla jediná věc v té česce, nebo všude v okolí. Já se radši podívám ještě semka do těch krabic, ale tady asi tady ještě nic nebude. No tady prostě, to bych chtěl najít něco, musím se dostat tam, kde jsem to viděl, tam někde určitě bude ikona. Tohle to je jakože extrémně nějaký to. Oh. Aha. Oh. Jo počkej, že tady tohle to musí být asi nějaká bývalá část tohodle. A nebo těma otřesama, jak jsou furt nahoře, tedy doufám už nebudou, když jsem tak doufám daleko od toho, Bůh ví kam mě vzal ten Enard. Tak tím pádem se to asi tady muselo nějak sesypat do nějakých podzemních těch a co tady dělá ta láva, to nechápu furt. A hlavně opatrně, tady se to nějak nesesype, nechtěl bych to lávě skončit. Dobrý, no jo. Další. Proč je tady sakra Fazbear Pizza? To mi jako chceš říct, že tohle je to nějaký starý komplex, který oni chtěli nějak jako schovat, no to neříkej, že to jsou zaměstnanci. Fuj, to smrdí. Musím to... Sakra, ta ruka. To není jenom ruka. Sakra, to ještě na ty intenzivnější ty bolesti. Sakra, tady se vlastně nezhoršuje, ale připadá mi, že ty následky jsou horší. Vlastně musíme najít tu pomoc co nejdřív. Já jsem fakt tady. To nemyslíš vážně. Dobrý. Kamerka, to bych si měl slyšet dál od těch kamer, co když mě sleduje. A co, já fakt doufám a plně věřím, že o tomhle to celou dobu neví. Ale toho se mi vůbec nelíbí. Ty převleky tady. Počkej. Ta tekutá podoba té látky, které nemůžu vyslovit, je tady v... A i tady je. A tady mi řekni, že taky. To nemyslíš. No počkej. A já jsem tady takhle viděl nějaký ty... Počkej, co když tady tohle jsou kohoutky, které oni valil... No nebudu to, když se řeknu i krově a takově se tady najdu, což doufám, že ano. No nic, musíme ji nějak najít, ale... tady všech hrabicích předpokládám, nic nebude. Tady předpokládám, opět nic nebude, to je úplně beznadějný. Byl fakt, že bych mohl najít něco tady v těch krabicích, kde předpokládám, 1000 lidí to ani nebyl. Asi nezbývá nic jiného pokračovat, tady jsem už byl vlastně, odsaď jsem vyšel kamery. Co tady se chytli? Kamery, zvláštní. Zdravím lidi ze streamu, Enard. Už tady ty vzkazy mě jako začne fakt vytáčet. To si děláš. Tady taky skladuju jako nějak ve velkým tu látku, kterou nesmíme vyslovit, aby se tady začnou přepokladám zhroutilo. A neříkejte mi, že tady tohle všechno je jako... To mi říkejte, že tady tohle všechno je třeba o to jako... Remnant to vždycky, bože, vždycky to, tohle to je něco nevysvětlenýho pro mě. Tady jsou další krabice, to nebude asi jako nic speciálního, nějaká místnost, co je tady za místnost? Zajímalo by mě, kde vlastně vůbec, jako na atrap, přestaň někde být musí. Tam jsem to ale všude už jako prozkoumal, no tam předpokládám nebudou. Co to, odkud to? Pojď, já tak bylo to do mě Igory! To si děláš srandu. Ty... Hej, našel jsem ho, dostal jsem se odsuď. A tak, pojď tam atak? Jo. Ať jde dolů, pojď taky dolů. Ne, to je zbytečně, abych skákal. Já ho chci vidět, toho jsem neviděl. Musíme se odsuď dostat, kámo. Je to špatný, všechno je špatný. Já jsem se kámo zastavil, zamyslel jsem se, jakože, co by, kde by se sakra mohli být a ne no. Co sakra to děte, jako by to ovládal svoje mysli. Co se tě stalo? Co se mi stalo? Proč vypadáš jak... Enard? Já jsem v pohodě. Spíš ty seš takový potrhanej. Viděl ses? Ano, několikrát. I v zrcadle. Aspoň se mě zlepšila barva očí, když na ně tak přemýšlím. A tyhle modifikace jsou dobrý. Aspoň jsem jak cyberpunku. Ale... No, dobře. Hele, nepřipomíná ti tady tohle to něco? Tady tenhle ty veškerý jako... Ty černý fleky a takhle, to přece, to dělá buď ta látka. Počkej, jaký černý fleky, já vidím všechno v pořádku.
Tady je prostě místnost, tady to pokračuje a jo, tady vidím remnant, wow. Jo, tak ten se nezměnil. Říkáš? Promiň, zapomněl jsem. Ten se nezměnil. Co ti je, proč se chováš tak divně? Co? Nic, pohodě, všechno je dobrý. Tak pojď, musím se o co dostat. Takže počítáš, že takhle dáme už jenom východ. Aby jsme takže atak je nahoře. Pohromadě konečně. Jo, nahoře. Jo, to je dobrý, takže tím pádem akorát stačí teda nej... No, tak to je super. Musím vás dostat konečně dokupy. No, dobrý, dám. No jasně, aby jsme byli konečně spolu, ne? Všichni tři, pojďte. Tak jo, jak se o co dostaneme? Máš nějaký plán? Ale já nevím, jako by, tady, ježiš, tady je nějaká přepážka, ale dívej, tady jsou takhle dvě přepážky. Tady jsou takhle dvě přepážky, ale oni jsou jako zaražený, což jako nechápu absolutně proč, jestli za tím něco možná je, což. Pojď to tady proskoumat víc, protože za těma přepážkama je jako potenciální únik, vždycky za těma, ne, monitor kamer. No jasně, počkej, kamo, taky to cítíš? A to jsem se jenom dlouho nesprchoval, to by vlidu. Ne, to nemyslím, Enart je na blízku. Je, co? Mám šestý smysl od té doby. Já mám pocit, že já těch smyslů máš momentálně chodit třeba tak 20. Ale to je vedlejší. 20krát tě možná tam vidím těma očima. Hele, ježiště. Pojď zavřít ty dveře a mě bys to tady začít hlídat. No počkej. Jakoby mě by zajímalo... Někde tady bude. Pojď sem. Co? Slyšel nějaký zvuk zavřených vrát? Ne, ale tohle asi je přesně jeden z indikátorů, že je na blízku. On to zavře. Počkej, tam byla, pojď za mnou, já mám nápad. I když vlastně já jsem... Ne, dobře, pojď sem. To nemyslíš vážně. Já jsem ti to říkal, že je na blízku. Sakra, ale... tam byla strovna, do které jsem chtěl ale jít. Ale já jsem imunní, on mě nic nedělá. Já jsem co? Prakticky jeden z... No, to je jedno, ne, dobrý, nebudu to řešit. Přestaň, proč se... Já nemám se bát, a jsi na tebe? Mám plačidlo? Ne, mě se fakt bát nemusíš, v pohodě. Ne, myslím to vážně. Jaký je náš nejvíc trapný zážitek? To ví jenom ikon. Hele, nejvíc trapný zážitek? Ano. Tak si to video točil naopak a chtěl zatočit na one take. Tak to asi seš fakt ty. Zvláštní. No jasně. On celou databázi tvých myšlenek stáhl, co? Chápu, vtipky. Ne, jasně. Radši to tady prohledej. No hlavně spíš hlídej ty kamery, ne? Ale tak jakoby dokud se nedobývá. Okay. Pokud se nedobývá, že? Tady super. Nic. Jo, ono to jde asi jako... Čekej, ukáž, já se... Tak to tam nějak poklikej. Absolutně netuším, hele, tady ukáž. Hele, předtím už není, sakra. Ale vidím nás. Tady nic. Tak teďka absolutně fakt nevím. Brdě, no. Počkej. Ale asi bych neotevíral. Aspoň tady svítí slunko. No však, jako, taky bych to moc nediskoval. Ale počkej, dívej, mám plán. Myslíš, že... Je tam strojovna. Jo. A no, já jsem si uvědomil, jak jsem ti řekl, že mám to páčidlo. My můžeme použít moje klíčky, co mám aj tady. Teoreticky by tam třeba mohli pasovat. A když tak jsem si zahlídl nějaký klíčky ještě tam, jak si teďka spadnu. A můžeme to vypáčit, dostat se do strojovny, vypojit proud. Tím pádem, než naskočí třeba případný druhý generátor nebo záložní generátor, tak se můžeme dostat přes ty přepážky. A doufáme, že je tam nějaký východ. A dostaneme se nahoru tím, myslíš? Já nevím, doufám, že ano. Je to, viděl jsi tady jiný východ, já jsem se teda žádného jiného nevšiml. Jsi normální, co jsi v pohodě? Dobrý. Tak jdem se na to vrhnout? Na tu strojovnu, nebo? No dobře, ale... No to si do strojovně, ne? To, ano. Jak... Kuky? Kuky? V klidu. Dobrý. To je jenom lefty. V pohodě, na to si zvykneš. Co? Pojď, jdeme dál. Říkej mi, že je na blízko ještě on. Proč tady sakra tolik oleje, to by přece nevyprodukoval jenom jeden Enart. Máš páčidlo nebo něco? Tak jsem ti to teď řekl. No tak ale pojď. Pak ať tady někdo není. No dobře no. A nesměš to možnost. Udělat ty teda, když takový sil, já se teďka teda po tém záchodu teda moc jako necítím. Vině. Dobrý, asi nejde. Dobrý, výborně. Dobrý, počkej. Jsme tam, no, tak to pojď. A to odnemčený, tak čemu mám teda ty klíče od čeho? Třeba jsou... Oh shit. No počkej, já co mám teďka jako dělat? Možná tady v tom něco? Byl jsi elektrikář? Někdy? Byl jen youtuber, takže já myslím, že na tom jsme byli jako skillově stejně. No jako mám se nějak poradit. Něco ze stavebních kurzů, jako ze středního, jak to k tomu jsem dále právě i ten jako unik využil. Počkej, když tady, já jako radši zavřu. Ještě když tady něco, prvědě, musím, kámo, musíme hledat jako opatrně. Tady prostě vytrnu. Kódy. Ty zní, jako by to zabralo.
počkej. Hele jo, otevřeli jsme dveře? Hele jo, počkej, tady to funguje. To jsem nepotřeboval vidět, dobře. Je jako vážně tady daj odsouvit dveře a za to, to daj... Dobře, tak asi nemáme na výběr, ne? Tak jdem dál.